No samozřejmě, že uchvatná, protože show Jana Krause, to je asi tak, jako když dám tu poslední třešinku na dort. Víte, já jsem do svého života stihla napláskat zhruba dalších 10, takže je to velice těžké odhadnout, do kterého života se pan Kraus napasoval. Na co bych se ho asi tak zeptala? Víte, já ho tak sleduju, tak strašně moc, že já tam těch otázek asi mnoho nemám. Ale já bych se ho určitě zeptala, jaký nejnovější high-tech výdobytek má. Samozřejmě, já si myslím, že tréma je nezbytně nutná, to jinak nejde, ale velmi se těším. Děkuji.